Ale malovala bych třeba někde, já nevím, u moře. Takže dáme spicha a má sice dojet moje mamka, ale myslím, že odjíždí v úterý. No, no právě toho 7.7. to už není státní svátek. Nebo je? Není už, ne? 7. už by měl být státní svátek, ne? My totiž máme zmenšení prstenu domluvené na 14.00 a potom už máme volno. Všichni bylo poštovný od moře do Česka, to by mě až tak nezajímalo. Když bych měla třeba 100 milionů na účtě. Lidi, co by chtěli obraz, no. Či to by se jednorázově vždycky posílalo. Okej, Joho. To je asi potkat. Mě právě napadlo, jako vám říct, že my tam budeme, jenom jdem třetím do Kutné Hory za mojí segrou. O, oh, bolí mě prsty. Já nevím, co mi dneska je. Mě bolí každý pohyb. Hello. Už se mě dopomlouvali. Ty jo, my jsme na to velké zapomněli, Fremanere. Jako for real. Mám bej na konci světa, někde by tam buchla Tomovka, aby si mě malovala. Asi jo, no. Jako už si bohužel, čím jsem starší, tak si bohužel čím dál víc uvědomuji, že potřebuji nějaké volno. Už prostě... Úplně nezvládám jet tak, jak jsem měla kdysi.